Umělá inteligence bude skutečně naším nástrojem, ne naším pánem a k tomu je důležité, bavili jsme se o hodnotách. Takže není to o tom, že by někdo řekl, já mám tu pravdu, to nikdy, jak mě někdo sakvě bude říkat, tak to je to poslední, to je červený a to prostě nejde. To, čemu můžu opravdu věřit, je tomu osobnímu pohledu. A osobnímu zážitku, to co vidí, a ne to, co vidí v nějakým videu nebo v nějakém čemkoliv podcastu se chtěl říct, a to že by vlastně někteří jedinci byli ochotně schopni obětovat budoucnost vlastních dětí. To je, to je potom něco, kde ta civilizace nemá nárok pokračovat dál. Ahoj, já jsem Martin Čermák, tohle je Czech Metaverse podcast, ve kterém se bavíme o budoucnosti. Máme dva druhy hostů, hosty odborné, se kterými řešíme ta odborná témata, metaverza, kryptoměna, digitálního světa. A potom hosty, řekněme, lifestyleové, se kterými se bavíme, jak tato zrychlující se doba ovlivňuje jejich odvětví, jejich životy. Mým dnešním hostem je matematik, sociální inovátor, bývalý kandidát na prezidenta Karel Janeček. Zdravím, hezký den. Dobrý den. Já mám na každého hosta vždy stejnou otázku. Jelikož jsme Czech Metaverse podcast, co si vy představujete, nebo jak vy vnímáte pojem metavers a to slovo? Pojem metaverse vnímám jako příležitost a samozřejmě zároveň riziko, jako každá mm -hmm. věc má dvě strany, takže je to věc, která může být skvělá, která pomů může pomoci lidem, pomoci lidem jak odborně, tak i v osobním rozvoji, ale samozřejmě je to něco, na čem by člověk mohl potenciálně získat i tu závislost, takže je potřeba to hlídat nebo nějakým způsobem regulovat svoje děti a Umožnit, ale zároveň kontrolovat. Hmm. Jako většina těch nových technologií, kdy je dobré, když jsou služebníky a ne našimi pány. Přesně tak. Vy jste po společnosti Meta v české společnosti, české společnosti dalším člověkem, který poměrně spopularizoval ten výraz metaverse, když jste svoji kandidaturu na prezidenta oznámil právě v samotném metaverzu. Hmm. Je to prostředí, ve kterém vy už ale nějakou dobu působíte, nebo bylo to pouze vyústění vašich aktivit? Bylo to spíše vyústění mých aktivit, já tam teď aktivně nepůsobím. Ukázalo se, že pro, pro naši zemi je to ještě poměrně brzo. Velmi hmm. vtipné bylo, že vlastně moje kampaň Metaverzu získala velký úspěch na mezinárodní poli. Ano, takže byl jsem v tisku i v Japonsku, hmm. v Kanadě, no prostě po celém světě, v tisku na Twitteru. A v České republice se to vůbec odrazilo, kromě <laughs> nějakých negativních kritik. Takže velmi vtipná situace, která ukazuje tu jistou rozpolcenost naší zemi. Byl to i do jisté míry marketingový tah, jelikož asi bylo logické, že se taková věc objeví v titulkách, nakonec tedy spíše v těch zahraničních. Byl to i marketingový tah a já jsem dobral i právě vlastně ten mezinárodní úspěch toho tahu, byl takový dobrý předvoj pro budoucnost, pro moji kandidaturu, která bohužel nedopadla tak, jak jsem si představoval, ale myslím si, že to byl správný tah. Vy se ve všech svých aktivitách nebo ve velké většině svých aktivitách věnujete tématu budoucnosti. No. Minimálně mnoho z těch vašich aktivit jsou zaměřeny do budoucnosti. Mm -hmm. Co je tím cílem? Je to nějaká, Máte nějaký ideální utopický cíl, ke kterému se snažíte přiblížit aspoň nějak, mm -hmm. nebo um, si hledáte realističtější cíle, které chcete splňovat? Já nevím, jestli utopický cíl, hmm. ale já mám vizi společnosti, která může existovat, může existovat reálně, respektive můžeme se k ní začít přibližovat a to velmi rychle. A e, skutečně máte pravdu, že já se ve svých veřejných e, projektech zabývám právě budoucností. Hmm. A ten důvod je, že vnímám, že v aktuální době jsme na křižovatce se dějin. Já to říkám opakovaně, ale budu to říkat stále. Teď se rozhoduje o tom, co se stane s naší civilizací. Jestli se zničíme, jestli totálně ztratíme svobodu, což by byla cesta do nicoty, dostracená, a nebo jestli se dokážeme otevřít zájmu spolupráci a podpoře a otevřeme se v odvaze, to je důležité, to je jedna z těch klíčových věcí, hmm. abychom jako lidé dokázali najít odvahu pro svůj, pro svůj život, pro svoje aktivity. A otevřeli jsme se vzájemné spolupráce, pochopení a sjednocení společnosti. A může to zní naivně, utopisticky, ale je to skutečně možné. A je to možné právě díky těm technologiím, díky hmm. tomu, kde jsme, protože my jsme poprvé v historii lidstva v situaci, kdy můžeme potenciálně můžeme vyřešit ty základní potřeby maslovy pyramidy potřeb. To znamená, každý z nás může mít kvalitní jídlo a přístřeší. Mm -hmm. Neděje se to, to je, to je špatně, ale ten potenciál je zde. Což nikdy ve známé lidské minulosti nebylo. Vždy, aby prostě elita společnosti nějakých procenta se měli, si žili dobře v luxusu, tak ten zbytek musel dřít a musel na ně makat, hmm. což byl vždycky základ konfliktu ve společnosti. A tomu se můžeme vyhnout díky technologiím, díky umělé inteligenci. To teď čistě statisticky se to dá, řekněme, rozdistribuovat nebo minimálně se dá v pomoci všem v dnešní době. Ano, dá se pomoci všem, protože vlastně máme stroje, ty za nás můžou tu nejhorší práci odvést. A my teď máme potenciál dosáhnout toho, aby vlastně vlastně náš, naše aktivita, náš naš čas a ta pozornost, což je ta největší hodnota, abychom se sami rozhodli, čemu chceme věnovat naši pozornost. A každý hmm. z nás může být kreativní, každý z nás může věnovat věcem, v kterých má tu největší energii a které jsou, řekněme, poslání každého z nás, abychom použili taková hezká slova. Je pravda, že ta dnešní doba je nastavená tak, že se opravdu můžeme věnovat ve čemukoliv a i nás to dokáže uživit a i to může být prospěšné společnosti. Je to, to... přesně tak a to pořád nefunguje dobře, pořád hmm. prostě je strašně moc konfliktů, lidé se vzájemně ničí a tak a, ta, a představme si na moment, že, že začneme více spolupracovat, ten ekonomický potenciál hmm. je prostě obrovský. A to je to, co tu právě nikdy nebylo. Je pravda, když jsme měli tu spolupráci, my jsme v minulém díle tady měli popularizátora kosmonautiky, Jana Spratka, a ten mluvil o tom, že kdyby jsme věděli, že naše planeta vybouchne, tak máme kapacity na to, že do pěti let žijeme na, na Marsu. To je velmi, velmi dobrý pohled a argument. Je to přesně tak, pokud, a to platí obecně, to platí vlastně ve vývoji historie pro jednotlivce, potom rodinu, prostě pro kmen lidí. Vždycky jsou konflikty mezi mm -hmm. lidmi, vždycky někdo chce něco víc, je, je nějaký problém, ale když přijde ohrožení znější, tak se lidé semknou. To znamená, když byl kmen, který měl svoje inherentní konflikty a teď přišlo ohrožení od jiného kmene, tak ten kmen se semknul a šest se spolu do války. A teď, řekněme, přišel zase jiný, ještě druhý, jiný druh kmene mm -hmm. zvnější, tak tyhle dva se spojili proti tomu vnějšímu a tak dále. Ale vždycky to bylo tak, že ta byla hrozba vnější. A ta, řekněme, moudrost, kterou my máme potenciál dosáhnout, mm -hmm. dosáhnout globálně, ne pouze jako jednotlivci, je to, že nemusíme už nebo neměli bychom nutně potřeba hrozbu zvnější k tomu, abychom se zjednotě začali spolupracovat, je potřeba si to uvědomit. A my konec konce tyhle hrozby máme, my to vidíme, je to ekologie, je to všechno, my si ničíme naší planetu a možná je to jistý přírodní zákon, že my teď si trošku odporu, možná tu hrozbu znější potřebujeme, alespoň teda uh, ji vidět, cítit, že se to může mm -hmm. stát, abychom uh, udělali pokrok. To by s tím způsobem trochu nabourávalo tu, řekněme, cykličnost dějin, kdy se říše sjednocují a když už jsou opravdu velké, tak se zase rozpadají. Když se na ten pattern podíváme hluboko, hluboko tisíc let do historie, tak se stále opakuje a možná teď to vypadá, že, se, že opět v tom trendu pokračujeme. Myslíte bych... si, že, by, že tento pattern se dá zlomit? Protože to, o čem mm -hmm. mluvíte, je zlomení tohoto ano, patternu. Ano, to je to velmi dobrá ta poznámka. Já bych upozornil na úžasnou knihu profesora Miroslava Bán. O uh -huh. vývoji civilizacích, o vlastně kolapsu civilizací. A vlastně z těch analýz jasně vyplývá, že my ta právě teď procházíme tím kolapsem civilizace. Uh -huh. Ale ten rozdíl je oproti minulosti právě v tom, že ten kolaps je globální. Není uh -huh. to kolaps jedné říše. Globalizovaný je, svět, takže globalizovaná globalizovaná krize. globalizovaný kolaps. Ale upozorněte, slovo kolaps má negativní konotace, ale ten uh -huh. kolaps může být pozitivní. Uh -huh. Kol kolaps může znamenat zhroucení starých nefunkčních struktur. A na, uh, nastavení uh, otevření nových. Mm -hmm. A teď samozřejmě záleží, jak hodně bolestivý ten kolaps bude. A možná bude bolestivý, ale uděláme vše pro to, aby byl co nejméně bolestivý. A ten rozdíl právě oproti minulosti je v tom, že to je globální. A pokud se nám podaří udělat ten přerov. Uh, přerod do společnosti, kterou nazývám společnost H21, mm -hmm. humanity 21. <laughs> století, uh, tak to bude globální přerod a pak by to byla vlastně jedna, pak máme potenciál dosáhnout globální lidské civilizace na planetě Zemi, tím pádem naší zemi zachránit, protože na to určitě není pozdě, pokud mm -hmm. se jednotí, jak to dokážeme. No a v takovém případě by nastala nová kapitola dějin a ta kapitola dějin by byla na kosmické úrovni, protože mm -hmm. já si nemyslím, že jsme jediná civilizace ve vesmíru. Bylo by to ostatně plítvání prostorem. Bylo by to plítvání prostorem efektivitě. Já věřím tomu, že náš vesmír je v tomto velmi chytrý a těch pokusů má víc. A konec konců my to nemusíme dát. Tady není žádná garance, i když věříme třeba tomu, nebo já věřím tomu, že věci, které se dějí, nejsou čistě náhodné, že hmm. vesmír nám nějaký způsobem pomáhá, ale rozhodně si nemůže spolíhat na to, že nám nutně pomůže. Pokud prostě budeme nezodpovědní a budeme fail, no tak budeme fail a těch pokusů je určitě víc. Ne, není ta podmínka, že civilizace musí přežít. Ne, určitě není. A, protože kdyby byla, tak by, tak by vlastně dosažení nebo chtění jistot je ten největší problém. Na hmm. tom by civilizace skolabovala. Protože pokud lidé chtějí takzvané jistoty, jediná jistota je samozřejmě to, že, že umřeme dočasně, že umřeme. Ale pokud chceme jistoty, třeba zdraví nebo něčeho, no tak se dojde k tomu, co se stalo tady za covidu, ten strašlivý covidismus, který zničil poškodil naše děti, což je, to je mimochodem to nejhorší vůbec, co se může stát, pro živočištní druh, že by vlastně někteří jedinci byli ochotni schopni obětovat budoucnost vlastních dětí. To je to je potom něco, kde ta civilizace nemá nárok pokračovat dál. Když jste mluvil o globálním kolapsu a nějakém přerodu k novějšímu humanity 21, může ten přerod být, když se bavíme o slově přerod, to má pozitivní konotaci. Nicméně uh -huh. zároveň se bavíme o kolapsu systému, který ano. známe. A když se podívám na současný svět, jak ho vnímám očima člověka ze střední Evropy, tak si říkám, jestli ten přerad by nebyl pouze benefiční pro ty úzké elity. A nebo jestli by naopak ty elity, které jsou závislé na tom systému, zkrachovaly. Snažím se dostat mm -hmm. k nějakému praktickému nebo praktickému, k tomu, jak by takový kolaps a předot mohl prakticky mm -hmm. vypadat. Ten, určitě ten uh, kolaps nemůže být, nebo může, ale to by byla ta špatná cesta, pokud by to bylo ve směru toho, že jistá úzká elita získá moc a ovládne zbytek, o což tady samozřejmě snahy jsou, to jsme viděli v, mm -hmm. v, v nedávné historii. Tak. Um, to by byla ta špatná cesta. Je to samozřejmě varianta vývoje a z mého pohledu teda ta nejhorší varianta vývoje. E, to nejhorší, co se dovedu představit, by byla cesta láčina, Že hmm. by existovala úzká e, elita lidí, která by vlastně ovládala svět, ostatní by byli pod diktátem technologií, pod kontrolou hmm. a láčina, Čína, o čemž tady byly snahy, vys e, nějaký pandemický zákony a tyhle ty šílenosti. A e, tohle e, to by vlastně znamenalo, že by se mohla potenciálně utvořit civilizace, která by byla jako takový ten uzavřený brouk, hlídaná vojensky technologiema, kdyby se totálně ztratila svoboda. Taková sci dystopie, kterou já vnímám, že je teoreticky možná. Mm. Za mě je to ta absolutně nejhorší varianta vývoje. Je to horší, než kdybychom jako civilizace vymřeli, z mého pohledu. Mm -hmm. Ano, to je ta nejhorší varianta a určitě... Horší zotročení než smrt. Uh, horší zotročení než smrt, přesně tak. No, ale na druhé straně je tady ta varianta skutečně toho, že jako lidé začneme spolupracovat, že, že si uvidíme ty hrozby, které zde jsou a které samozřejmě prožíváme, vys, válka na Ukrajině a další, a že se dokážeme z toho poučit. Ale proto, abychom se dokázali poučit, abychom dokázali zvrátit a začali spolupracovat a vzájemně si začali jako lidé důvěřovat, uh -huh. tak je potřeba projít to katarzi a je potřeba, aby co nejvíc nás na sebe vzal tu zodpovědnost. A dali a vlastně odvahu, jak jste o ní mluvit, odvahu, Odvahu a byli schopni o tom komunikovat, upozorňovat na ty věci a prostě jít do konfliktu, jít do rizik. Ano? Takže když, když za covidu byli odvážní lidé, typu profesor Beran, který prostě šíleným způsobem ohrozili svoji kariéru, byli lidé, kteří byli vyhozeni z práce ostrakizováni, tak to jsou ti odvážní, to jsou ti, ti hrdinové, kteří pomůžu k tomu, aby ten vývoj civilizace byl ten pozitivní ke vzájemné spolupráci. No a naproti tomu jsou samozřejmě ti, ti další. Takže je to skutečně křižovatka dění, kde jsme a je to na naší zodpovědnosti a pro mě osobně je to o tom, že nic jiného nemá smysl, takže já jsem ochoten vsadit svůj život, své peníze, všechno mm -hmm. pro ten budoucí vývoj kvůli svým dětem. Je to co co je možná bych ještě trošku teď mimo řeknu, ale to co je pro mě a pro mnoho lidí ta největší radost jsou naše děti. Prostě ta radost být s dětmi a kvůli, kvůli této budoucnosti to dává smysl. Je to budoucnost naše, naši pokoj, naší civilizace, homo sapiens sapiens a Udělejme vše pro to, abychom dokázali, že, že si zasloužíme existovat. Jsme podcast o budoucnosti, my se tu často bavíme s hosty o dětech, hmm. jelikož, když se bavíme o budoucnosti, musíme se bavit o dětech. Takže hmm. je třeba to jeden z těch vašich hnacích motorů, proč to děláte je právě to, vaše děti? Je jeden z mých největších hnacích motorů, ano. Když... Ale zároveň je to nejde, jsou to děti, ale v nějaký smyslu je to vlastně to pokračování našeho vědomí, protože já věřím tomu, že, že my jsme součástí globálního celku, globálního vědomí, mm -hmm. to znamená naše děti jsou naše součástí ještě na hlubší úrovni než pouze geneticky. Když jsem zmiňoval právě, nebo jsem mluvil obecně o těch projektech, které směřují k budoucnosti, co jsou třeba teď aktuálně projekty, které vás nejvíce baví, nebo do kterých investujete nejvíce energie, času a třeba mm -hmm. i peněz? Já investuji energii do volebního systému D2.1, mm -hmm. který jsem vymyslel že v roce 2013. najímně jsem si myslel, že tím, jak je to jasný, jak je zřejmý, jak to pomůže politice, <laughs> že to bude rychle. To se bohužel. Uh, a teď už ten, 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 uh, ten systém, tak jak je nastaven, je vyloženě nastaven proti tomu, aby zazdělal dobré věci. Ano, protože prostě ta logika je v tom, že pokud se implementují dobré věci, které pomůžou společnosti, no tak to oslabí sílu těch mocenských skupin. Mm. Takže ta se tomu brání, zahná do kouta. Mm. Ale nicméně to, je to volební systém D2 něco, co zachrání demokracii a svobodu po té, co se implementuje v politice. To je to nejdůležitější. A to říkám již 8 let, asi víc, kolik? 10 let. To už 10 let? 10 let. A říkám pořád to samý a budu to říkat dál a věřit, vět, že se podaří. Další věc, který se kterým dávám hodně pozornosti a času, vlastně nejvíc, je činnost nadace Science21, což je činnost vědců a také sportovců. Vlastně, kdy nadace se zabývá propojením pohybu a myšlení, takové moto, že myšlení je pohyb a pohyb je myšlení, a vlastně vyvíjíme vůbec teorie myšlení, jakým způsobem učit novátorské metody učení, jak se učit paralelně, efektivně a s velkou rychlostí a kvalitou. A takovým to zatím není úplně veřejné, co děláme, nebo neví se to úplně veřejně. Nicméně takovou střešťinčkou na dortu je právě matematická hra Mateso, mm -hmm. což, je, což je hra, kterou jsme vyvinuli společně s věci z nadace Science21 na základě teorie metod učení. A není to teda náhoda, mm -hmm. ale je to věc, která už se na veřejnosti ví. Mm -hmm. Mateso je s vámi spojováno, o tom, o tom vím, nebo člověk, co pracuje v televizi, tak těch, v těch mediálních výstupech často vy jste spojován s Matesem, že ho někde propagujete, ukazujete, vy mm -hmm. jste to měl i vlastně v, v prezidentské kampani nebo v, v tom no. videu vy jste mluvil o Matesu. V čem, kdybychom měli zkráceně říct, v čem je největší výhoda, nebo proč, proč Mateso? Mateso uh, je fantastický v tom, že to je uh, úžasná hra, Postaví na třech pilířích. Jedna z nich je trénink paměti, což je úžasný pro dospělé, jako třeba pro, pro, mě. Kohokoliv ne, to je pro kohokoliv důležité. Další z těch prvků je náhoda. Je to hra, která je v nějakém smyslu na bázi Pixas, že se hledají stejné obrázky nebo stejně barevný čísla, že je tam prvek náhody. Další v životě velmi důležitý, je velmi důležitý. prvek, který jednak umožňuje lidem si tu náhodu prožít a uh -huh. zažít si rizika. Ale zároveň taky umožňuje to, že to je velká zábava. Že i když je lepší hráč, tak ten i horší hráč může vyhrát nad lepším, uh -huh. že to není jako třeba Šachy nebo GO, kde ten uh -huh. lepší skoro vždycky vyhraje. A třetí prvek, moc důležitý je. Uh, racionální myšlení, analytické myšlení. Ta kritické hra je myšlení. úžasný kritické myšlení, ro, uh, analytické myšlení, které přináší kritické myšlení. Ta hra rozvíjí strategii, je to extrémně hmm. komplexní hra, která když se hraje do větší čísla, má různé verze. máte, co můžeme hrát pětiminutová hra jenom do šesti, uh, a ale může to být až do 121 hmm. a to trvá třeba hodinu nebo i hodinu a půl a vše, cokoliv mezi a ta hra, když se hraje do většího součtu, nebo součinu spíš, do většího součinu čísel, tak je, e, tak je strategicky extrémně komplexní, blíží blíž se to úrovni šachu, což je, což je hodně fantastický. To je jedna stránka, jo? ale druhá stránka hra, že ta hra je, druhá stránka je, že hra je tak jednoduchá, že se jí naučí malé děti mm -hmm. za pět minut. A to nepřeháním, možná 12 minut, ale to nepřeháním, vlastně máme zkušenosti. Já jsem před dvěma měsícema, jsem točil první část dokumentu v Peru, kde, jsme, kde jsem za Mateso, jezdil jsem po školách, ale i do do, do pralesa, do dešního pralesa mm -hmm. v Peru, kde jsem ukazoval Mateso indiánským dětem, který nemají, řekněme, úplně ideální vzdělání, byli z toho naprosto nadšení. Jak si představte, děti se jim ukáže první hra, která je na bázi Pexesa s barvičkami a číslama, a děti to za těch 12 minut pochopí a hrajou, hráli to hodinu, to vydrželi víc. My jsme s tím museli končit, oni chtěli hrát dál. A takže to ukazuje tu sílu té hry, protože v té jednoduchosti a v tom, že se to dá rychle naučit, spočívá i ta krása. A také to mimo jiné znamená to, že ta hra nepotřebuje kvalifikovaný učitele. Mm -hmm. Potřebuje někoho kdo vysvětlí základní pravidla, ale pak už nepotřebuje kvalitní uteče, učitel jako třeba třeba hejného metoda, kvalitní výuková metoda mm -hmm. matematiky, ale musí být špičkový učitel. Což mimo jiné znamená, že tuto hru, a to chceme udělat, rozšířit po celém světě i v chudých zemích mm -hmm. a pomůže to rozvoji prostě myšlení, matematicky, analýzy pro všechny. Vy jste zmínil šachy a Go. To mm -hmm. jsou hry, ve kterých už počítač dokáže porazit člověka. V matesu, Uh, Přemýšlel, se nad tím, kdy je... Určitě, pokud uděláme kvalitní software, tak rozhodně počítač bude systematicky vyhrát. Pořád člověk má šanci vyhrát ten prvek náhody, takže neporazí ho vždy. Na rozdíl, co mě třeba osobně překvapilo, jak rychle počítače porazili Go. Rego je extrémně matematicky v nějakém smyslu řekl bych nejvíc komplexní hra. Ty variace. Ty variace jsou šílený a navíc je v nějakém smyslu nestabilní. A u šachů vlastně to, aby počítač vyhrál je jednodušší z toho důvodu, že vlastně počítač může mít obrovskou databázi všech šachových partí historie a na základě toho nějakými algoritmy vyvíjet nebo najít ta, který je pravděpodobně optimální. U to Ugo toto není možné. Ano, přesto uměla. Aby ten počet byl ten, je, prostě nadkonečný. A hlavně v GO je to velmi nestabilní, stačí malinká změna na druhém konci gobanu a výsledek bude naprosto odlišný. A to, není to teda dopočitatelný, ale přesto teda umělá inteligence absolutně lidé nemají dneska šanci ani úplně, a dokonce, což jsem překvapen, i ty nejlepší profesionální hráči, pokud by nevyhráli nad softwarem, i kdyby měli handicap třeba devíti kamenů v Go, kdo mm. zná Go, tak ví, že devět kamenů je obrovský handicap. A ptal jsem se odborníků a počítač by porazil tyto hráče, což je pro mě neuvěřitelné, mm. že počítač porazí nejlepšího lidského hráče s devíti kamenů handicapem. Což je na jednu stranu um, trošku smutný, ale na druhou stranu to vlastně nevadí. Já jsem se s tím smířil, že naše inteligence není to, v čem jsme nejlepší ve vesmíru, mm -hmm. nebo nad čem já jsem si vždycky zakládal na inteligenci. <laughs> tak už se o to upustil, protože u mě nebo prostě strojové výpočty, u mě inteligence dneska je de facto analýza model. dát, to, je, to není inteligence, to není vědomí, mm. je to výpočet, je, je to nula-jedničková analýza. Ano. Tak přesto prostě nemáme šanci. Ale to nevadí, protože my máme něco, co u mě inteligence nemá. To jsou naše emoce, naše intuice, naše cítění, a to je ta krása proč tady mm. jsme v našem životě. Když jste se teď, teď jste zmínil, že jste se smířil s tím, že uh, inteligence nebo obecně možná ta výpočetní kapacita lidského mozku, uh. jaký známe, jaký umíme používat, uh, se v tuto chvíli rozhodně nevyrovná počítačům. Ale co jsou tady ty, my jste zmínil emoce, uh, co je to, co vás, uh, řekněme, utvrzuje v tom, že nás počítače nepřeválcují a že budeme mít stále tady místo. Uh -huh, a že hlavně naše životy mají smysl. Ano, <laughs> uh, ano jsou, jsou to naše emoce, naše prožívání, to, že uh, prostě. Uh, Můžeme mít radost, hmm. můžeme prožívat city, můžeme prožívat lásku a to je to, je to krásné a to určitě počítače nemají. Samozřejmě nevím, jak to bude do budoucna. Kdybychom si představili umělou inteligenci, která je na bázi kvantových počítačů, která není digitální a která je analogová, tak nevíme. Třeba se tam to vědomí taky dostane a třeba zastaralý budeme úplně. Ale v současné by to tak určitě není, protože zatím ta umělá inteligence je pořád na digitálních platformách. Jak vás baví teď ty současné výstupy umělé inteligence, řekme těch statistických modelů, těch jazykových modelů, mm. neuronových sítí, jak vás teď ty výsledky, které se teď už asi nějakou dobu existují, nicméně teď se dostávají do té širší masové veřejnosti, používání chat no. generativní umění a tak dále. Je to překvapivý, skutečně člověk to nečeká, myslím, že ani odborní se nečekali, jak to bude teda silný a schopný mm. Na druhé straně je jasný, že to může být hezký pro krásný textu, obrázku a tak dále, ale prostě nemůžeme tomu věřit. Protože tam to projekt, ten počítač samozřejmě, ale a, a, a že úplně jiným způsobem ještě přesvědčivé. Hmm. Což je mimochodem dobrá škola. ano, A je to, dneska víme, že a je to možná, může to být dobrá škola právě na dezinformace, že lidé se na to zvyknou, uvědomí si, že to, čemu můžu opravdu věřit, je tomu osobnímu pohledu. Hmm. A Tomu osobnímu zážitku, to, co vidí, a ne to, co vidí nějakým videu nebo v nějakém čemkoliv podcastu, se chtěl říct. Ale to, to pravda. Vlastně, když byste nám zrušil tenhle termín, tak čistě teoreticky, abych si mohl vytvořit vašeho avatara z vašich zvukových záznamů, které jsou v éteru, v jiných podcastech, bych mohl vytvořit váš hlasový otisk a i vlastně na, v puszkách vlastně. nakrmit těmi odpověďmi, které by byly pravděpodobné pro vás z těch rozsáhlých veřejných ano. dat. A měl bych vás tady jako avatara jako samozřejmě to je na jednu stranu skéry, na druhou stranu, když jsou lidé na to připomínáni, při se to může stát, no tak prostě ty informace si musí ověřit. Hmm. A to, co je ta jistost, je ten osobní kontakt. Je uh, součástí důležité lidské výbavy v 21. století právě kritické myšlení? Nebo jak moc důležitá je to výbava pro člověka dnešní doby? Naprosto zásadní. Já vnímám, že, že vlastně ta naše mysl nebo naše, naše bytí má ty dva základní kameny, který nesmíme chtít jenom jeden a hlavně nesmíme proti sobě. A ten jeden z nich je právě racionální myšlení, uh -huh. matematika. Uh -huh. Ano, to je, to je matematika, matematika je jako kostra naše vesmír mimochodem. Je, řek, to je ta levá hemisféra. To je ta, levá hemisféra pro zjednodušení, ale hlavně, možná bych řekl, matematika je uh, jistota. Neexistují hmm. jistoty, kromě smrti a matematiky. Ano. věta platila, bude platit vždy, takže matematika, matematický důkaz je prostě, může být špatně a najde se chyba, ale na matematice, na matematických větách se shodne každá civilizace. Takže to je vlastně jediná jistota. Je Nic jiného tam není, jaký fyzikální teorie. fyzika překvapuje i samotné to fyziky. A to bude překvap pořád. Nikdy nebudeme takový ten naivní představa konce 19. století, že už jsme skoro na konci veškerého poznání, tak to je jasný, že padá, že ten, že ten bez nebo to je všechno otevřené, že nikdy nebudeme schopni dosáhnout dokonalý mm -hmm. poznání. Vždycky vlastně ta, ať už fyzika nebo jiná věda, bude nějakou aproximací, která bude podle vývoje. vývoj. Je, jediná jistota je matematika. Takže ta <laughs> matematika, ten, to, naše, to je ten jeden základ, to naše mm -hmm. racionální myšlení, které bychom měli rozvíjet, je naprosto klíčový, i když nechceme překonat stroje, ale prostě pro sebe bychom byli schopni vnímat, co dává smysl a schopni kriticky myslet. No, a na druhé straně je to právě naše emoce, naše, naše cítění, to, co jsme schopni dosáhnout, a to je ten základ našeho života. Takže já bych zde řekl to, že za prvý. Je šíleně špatně, a to, to já znám z osobní zkušenosti, já do svých um, pozdějších dospělého věku, nějakých 30-34 já jsem byl člověk, který si myslel, že jedině racionální myšlení je v pořádku mm -hmm. a jakékoliv intuice, emoce, biznis se smysl nemá, že to je pouze pro soukromý život. Není tomu tak. Určitě není dobrý potlačovat nebo uh, snažit se minimalizovat svůj intuitivní vlády, je dobrý otevřít se svým pocitům, uh -huh. nebránit se jim. Uh -huh. ano, A potom je samozřejmě kritické analyzovat. Zároveň ale na druhou stranu chci říct, že co je ještě možná větší chyba, než soustředit se pouze na rácio je takový to, že uh, jenom všechno, jenom srdcem a hlavně nemyslet. To je mm -hmm. taky, to je cesta úplně dostracená, protože mm -hmm. takový člověk sice může být hodný a krásný všechno, ale stane se nástrojem nějakých, uh, někoho, kdo ho zmanipuluje, když nebude schopen rozvíjet své kritické myšlení. Takže ta síla je v synchronicitě. Propojovat naše racionální logické myšlení s naší intuicí, s našimi emocemi, hmm. otevřít se objemu a oběma, a to potom dává každému člověku sílu. A to nám zároveň jako každému člověku umožní najít to, co je opravdu naše, najít naše poslání, najít to, co nás bude naplňovat hmm. a to dělat. A dneska tu možnost máme. To je to propojení levé a pravé hemisféry, no. s hlavy a srdce, těla a duše. Přesně tak. <laughs> Já vím, že vy zrovna to propojení, že budu mluvit těla a duše, tomu se také věnujete intenzivně, když se podíváme na gymnastiku, jak, jak, vy, jaký apel nebo minimálně jakou váhu dáváte tomu, aby byla v souladu tělo a hlava nebo tělo a duše? Já to vnímám jako moc důležitý. Nemůže každý samozřejmě dělat sportovní gymnastiku, ale minimálně každý se může pokoušet o to dále za rovnováhu. A dále za rovnováhu, jak teda v tom duševním světě, ale i taky v tom fyzickém. Já třeba moc doporučuji lidem, aby zkusili věci jako třeba ta slackline, nebo chodit na zábrady, anebo prostě jiné druhy rovnováhy. Třeba jogu, cvičení, to je hmm. moc důležité. A já myslím, že to je jedna z věcí, která se šíleným způsobem podceňuje. Proto protože my se stále více dostáváme do digitálního světa, hmm. stále více, až zabředáváme do, do digitálna, a do, do virtuálna, ať ve svých prac, pracích, tak i v osobním životě. Takže ten pohyb je teď nebudu brát čistě uh, tu stránku, že aby jsme byli fit, aby jsme měli dobré uh, životní funkce, ale i jak je to prospěšné pro naše myšlení. Vědomí, myšlení. Ano, je to tak pro naše životy. Jednoznačně já jsem hluboce přesvědčil o tom, že mít tu rovnováhu mezi, mezi tím duševném a fyzickém je, je uh, extrémně důležité a je to opravdu vlastně, bavíme se tady o rovnováze ve všech možných významech, ty vnitřní, ty vnější. Jaké technologie vám nejvíce teď uh, Usnadňují život nebo vám pomáhají v životě, jak pracovním, tak osobním? Já teď možná bych asi nevidím. Teď technologie pro mě nejsou úplně na kritické. Já se teď věnu tím některým rozvojem vědeckým věcem, tomu Matesu mm -hmm. a potom také komunikaci s lidmi. Takže já teď úplně v aktuální době technologie pro mě není tím průběžským kamenem mé činnosti. Že by něco vám jste používal, no víte, že používáte každodenně něco, co nemluvím o telefonu nebo Jasně. o sluchátkách, ale. Kromě těch standardních věcí, mm -hmm. teď nic se nenapadá, co by bylo vyloženě klíčem? Vím, že jedním, v jednom z vašich projektů, nevím, jak jste daleko teď, z několika hostů jsme se tady zabývali elektromobilitou a nebo obecně mobilitou. A vím, že jeden z vašich projektů se zabýval dokonce lítacími auty. Ano, to byl jeden projekt, který se zabýval, ale bohužel teda to je zrovna jeden z investic, která nevyšla. Uh, ale když jste do toho logicky asi šel do toho projektu, hmm. uh, tak měl jste nějaký minimálně namyšlený nějaký horizont? Ano, uh. určitě ten, dv, určitě ta budoucnost hmm. uh, a je to vůbec budoucnost veškeré logistiky, protože přidat dimenzi je naprosto zásadní, hmm. ale pravděpodobně to bylo příliš brzo a taky ten člověk, který to měl prostě na zodpovědnost, tak se neukázal jako úplně. Jak Právě. často se vám stává, že nějaký váš nápad je příliš brzo? Hodně času, skoro <laughs> pořád. <laughs> já jsem vlastně, já mohu říci, že můj první celosvětový úspěch byl Blackjack, když jsem napsal software na Monte Carlo simulace Blackjacku a to byl vlastně první a jediný, no vlastně ne, to byl jeden z těch, který byl dobře načasovaný, protože v té době ten můj software byl efektivně napsán, byl devětkrát rychlejší než konkurence a počítače byly pomalý. To no znamená, když chtěl člověk kvalitní simulaci, to bylo v roce 95-96, když chtěl kvalitní simulaci, tak můj software běžel třeba tři hodiny, ten konkurenční běžel tři dny. Takže to byla obrovská výhoda, to byl můj vlastně první úspěch, že prostě software se prodával po celém světě. A druhý, druhý celosvětový úspěch byla RSE, kde to načasování bylo vlastně také velmi dobré, protože my jsme začali dělat tvůrce trhu na derivátových burzách. Investiční, investiční skupina, nebo? Investiční skupina neznají. Ano, tvůrce trhu teda. Nikdy, když už elektronické obchodování bylo rozjeté, ale ještě ta nebyla taková konkurence. To znamená, my když jsme přišli jako parta kluků z Prahy, který ani neměla prostě ty technologie v té době, ale měli jsme ty znalosti, tu, tu matematiku a teorii užitkových funkcí začali používat, mm -hmm. tak jsme byli první a ta naše konkurenční výhoda byla obrovská, že jsme dohnali ty ostatní výhody a stali jsme se, byli jsme dokonce největší obchodník na londýnské derivátové burze největší market maker mm -hmm. globálně a jedni z největších je v třeba mezi tři nebo čtyři největší mm -hmm. obchodníky na světě. Takže to byl to mega byl dobře načasovaný ale to ostatní bylo všechno brzo. Takže byl to třeba volební systém D2.1 a, a další inovátorské věci, o kterých jsem se pokoušel, třeba i ten metaverse. Prostě lidé jsou mnohem pomalejší. A to, co je možná, to, co bych možná řekl, že je ten rozdíl, když je to něco soukromního, co člověk dělá pro sebe, pro svou firmu, tak to může být dobře, mhm. ale když je to vlastně každý projekt, který byl pro společnost, pro tu změnu společnosti, tak se ukazuje jako, že byl příliš brzo protože se střetává s protože tím širokým se, ano, spektrem. Přesně tak, s tím, s tou, řekněme, těm já nevím, co to je, ale je to, je to prostě, jsou to mocenské skupiny, které ty změny nechtějí a oni, já si nejsem třeba příznivce nějakých, jak jsem řekl, nějakých teorií, nějakého spiknutí nebo tak, ilumináti, nebo no. No to vůbec, ale, ale je to realita taková, že prostě jsou skupiny lidí, kteří mají svoji moc, ničeho se drží a to si brání hmm. a může to být e, cokoliv, Vakcinace, nějaký technologie a tak dále, a prostě nechtějí volební systém, uh -huh. politické uh -huh. věci uh -huh. a tu změnu prostě nechtějí. A tím, že mají moc a můžou to ovlivnit, ten lobbyismus, takže ten lobismus vlastně podrývá inovace a podrývá ty změny. A to je velmi silný a to uh -huh. musí se probourat. A jediný uh, asi, asi možná k tomu, aby se to dokázalo probourat, tak je potřeba ten kolaps, o kterém jsme si bavili. <laughs> <laughs> Není ne, to do jisté míry, nemůže to být do jisté míry, ale i třeba nepřipraveností té masové veřejnosti, protože že když se budeme bavit o celém světě nebo o společnosti obecně, tak ta většinová společnost a ty, řekněme, krajové okrajové segmenty společnosti nevnímají ty mnoho věcí stejně, nejsou stejně mm -hmm. připravené, nemají stejné stejné abstraktní myšlení a teď to nějak nechci generalizovat, ale jo? čistě ano. statisticky. S, s souhlasím. Nicméně není to chyba té většinové společnosti. Tam spíš jde o to, že ta většinová společnost se nechá nějakým způsobem převážit, můžeme říct, i zmanipulovat mm -hmm. k těm, co mají, co mají ten hlas, co jsou slyšet. Mm -hmm. jo, a byl to COVID. Jo, to byla šílená globální manipulace, alež po celém světě, která se dneska vyšetřuje a je teda důležité udělat nějakou kotvu a, a, poučit se z toho, to je to nejdůležitější dneska, nesmíme to nechat vyšumě dostracená, musíme udělat to poučení jako lidská společnost. A to je krásný příklad. To je příklad toho, a vlastně to, co se stane, je, že ta masa lidí neví, ale e, když se dobře zautočí na jejich strachy, tak se nechá prostě zválcovat a zmanipulovat jedním směrem a tím pádem je to zazděno. Mm -hmm. Ano, takže to je jedna metoda, jak, jak vlastně strachem uh, tu masu zmanipulovat. Druhá, uh, druhá překážka je, když je to něco, co je příliš abstraktní, co pro tu masu není tak zajímavé, a potom pro nějakou tu skupinu vlastně není problém udržet status quo. Mm -hmm. takže... Bylo to, o čem teď mluvíte, i s tím z vašich poslání, které jste chtěl, nevím, jestli právě slovo propagovat, uh, v případné roli prezidenta, nebo bylo to jedno z těch, jeden z těch taky motivačních hracích motorů, co by mělo, co by jste v té případné roli dělal? Jednoznačně, to bylo to, to hlavní. Já jsem, ten důvod, proč jsem kandidoval na hlavu státu České republiky, je, jsou jeden důvod, pozitivně negativní, a to, že prezident České republiky nemá příliš exekutivních pravomocí. Ano, takže to, co by někdo říká, že prezident má exekuci, no díky tomu, díky bohu, kdyby to bylo jako třeba v Americe nebo ve Francii, tak prezident je zasekán v exekutivě a nemá tu svobodu mm -hmm. uh, měnit věci. Když to český prezident nemá nebo má minimum exekutivních povinností. Mm -hmm. Je to pejorativně ten pokladač věnců, což může být, ale nemusí. Mm -hmm. Ale co co je klíčem, že český prezident může mít velký vliv na společnost, že lidé mm -hmm. naslouchají. Není to třeba jako se vlastně v Německu nebo v Rakousku, kdy člověk ani nemusí pomalu vidět, kdo je prezident. No, no, to ten opravdu, spíš, tam, je to, tam je to spíš to kancelářství, nebo, nebo takhle, tam je to spíš ten pokaz, mm -hmm. symbolika, opravdu mm -hmm. jenom symbolika. V České republice prezident má šanci ovlivnit společnost. A to je ten důvod, proč jsem, proč jsem do toho šel abych e, přinesl změnu, vlastně e, chtěl jsem použít tuto funkci jako jistý katalyzátor komunikace pro společnosti, proto o čem mluvím, o té transformaci, o tom kolapsu, o ty potřeby spolupráce. A měl jsem připraven konkrétní témata, e, jakým způsobem lidé propojovat a motivovat. Jedna z nich byl třeba ten pohyb. Ano, hmm. a, ale samozřejmě nejen to, bylo to vzdělání, vzdělání a další věci. E, což je mrzí, že to takhle nevyšlo, <laughs> protože bylo by to velmi efektivní, to se prostě nepodaří, já nějakým způsobem budu pokračovat jinak, ale je to škoda, protože ta funkce mohla být opravdu skvělým katalyzátorem pro změnu v tom nejlepším slova smyslu. Když mluvil jste o tom, že často nebo že většina vašich nápadů nebo většina vašich vizí je napřed, jestli by to třeba, to nemohlo, nemohlo být, jak to pojmenovat, střed toho, co Kdyby jste napřed v úzovkách, pokud to, to můžu takhle říct, mnoha. hodně lidí je, ale nejenom yes. mm -hmm. Že vnímáte věci napřed, nebo o nich přemýšlíte asi i napřed, jestli by to vůbec s tou funkcí bylo sloučitelné? No, já jsem přesvědčen, mm -hmm. já jsem jim promyšlel no skutečně mm -hmm. konkrétní kroky, jak to udělat, jak tě změnu dosáhnout. Ne, nebyl by to, nebo ne, ne, že by to nebyl problém, určitě by to bylo také těžké, ale ta možnost tady byla. Zůstává to pořád nějakou vaší ambicí, nebo jste si tu kapitolu očkrtnul? A... E, nevím. Spíš si myslím, že, že to, že to, že to už se o to nebudu pokoušet, protože nepovažuji za pravděpodobné, že by za pět let e, byla ta s, společnost pořád v tom kritickém momentu. Hmm. Já jsem chtěl využít vlastně ten moment změny. Pokud je společnost již, již nějaký smyslu stabilní, tak ta funkce prezidenta je skutečně spíše symbolická a v takovém případě bych o to zájemně hmm. Takže e, samozřejmě my nevíme, co bude za pět let, ale z větší pravděpodobností si myslím, že už se o to pokoušet nebudu. Hmm. Je pravda, že teď ta doba pořád vykazuje tu turbulenci? Nebo pořád, pořád, vykazuje, ano. A může, pokud by měla být stále tak turbulentní, tak je možné, že se o to pokusím znovu, ale já si nemyslím, že by to vydrželo pět let, taková turbulentní doba. Že se to, myslím si, že do té doby se to nějakým způsobem již nastartuje, že ten směr bude určen, řekněme. <laughs> S jakým směrem byste by byl třeba spokojen, kterým by se společnost uh, ubírala? Protože pět let je poměrně krátký časový horizont. Mm -hmm. No uh, já jsem, uh, já bych byl a budu spokojen jedině se směrem, kdy se společnost skutečně sjednocuje. Hmm. A uh, taková jedna message, kterou bych rád, kterou jsem chtěl mluvit jako prezident, je to, že mi je důležité, abychom Uh, viděli, v, uh, abychom se snažili pochopit druhé lidi, i ty lidi, který nemáme rádi, s kterými z nějakých důvodů nesouhlasíme, mm -hmm. tak se zkusit nahlédnout svět jejich očima a pochopit je vlastně, co, co, je, co je motivuje k tomu, co třeba považujeme za velmi špatné. A v takovém případě je možné potom dosáhnout komunikace, nějakým způsobem se otevřít komunikaci, upozornit na ty největší hrodky a hledat a najít výsledek, kdy lze dosáhnout nějaké koncenzu. Neříkám, není samozřejmě ráno, že najednou by všichni se dokázali dohodnout a být šťastní. A to určitě ne. Ale problém v dnešní době je v tom, že společnost se stále více rozděluje a že vlastně se stále zužuje to, co je takzvaně přijatelné, co je mainstream hmm. a lidé, kteří mají třeba jenom trochu odlišný názor, na najednou dostávají na okraj společnosti a jsou často dokonce označeni za extremisty, což je hrozný. Hmm. Je to úplně, je to obrovský problém a tím vzniká konflikt a tak dále. Takže my potřebujeme dosáhnout pravé opaku. My potřebujeme to, aby, ta, aby ten koncenz, nebo ta, to, co je mainstream, to, co je přijatelné, aby se rozšiřovalo abychom dokázali komunikovat, pochopit i ty lidi, kteří jsou dneska zdánlivě na okraji, mm -hmm. což může být mm -hmm. velmi, jako mohou mít pravdu velmi často, a my jsme to viděli v nedávné minulosti. A, a opravdu, aby na těch okrajích, ani bych neřekl o ti, které teda nějaký způsob vyučujeme, aby to byly opravdu ty extremisté typu někdo, kdo je v prostě rasismus a takovýhle tyhle ty nejhorší mm -hmm. věci, ty aby se na okraji. Ale ne nikdo, kdo má jiný názor na prostě zdravotní přístup a tak dále. Jo? A tohle, takže snaha o nalezení pochopení toho druhého a komunikaci je tím naprostým klíčem. A to je právě to, co by měl prezident dokázat. Propovat společnost mm -hmm. a usměřovat tábory, respektive komunikovat s těmi nejrůznějšími tábory a najít vzájemné pochopení. A být takovým mostem mezi jednotlivými lidmi. To je podle mého názoru klíčem. Zároveň ještě důležitá věc, kterou prezident by měl být, řekněme, garantem pravdy a uh, měl by uh, umět vlastně uh, ukotvit pravdu a ukotvit tu minulost. Jak jsem již mluvil o tom poučení z doby covidu, tak to si, to, to si myslím, že by měla být zodpovědnost prezidenta, aby, uh, aby dokázal udělat to zpětnou reflexi a tu kotvu v naší historii. Hm. Teď se možná dostávám trošku na filozofické ledy, když hmm. jste zmínil pravdu, tak uh, v dnešní... – Ano, pravda uh, není jenom jedna. Uh, – Ne, uh, <laughs> <já> jsem se <laughs> k tomu, že uh, my jsme bavili, dnešní doba je zahlcená informacemi, zahlcená názory, ale i expertními analýzami, něco, co jsme považovali za pravdu dneska, pravda nemusí být hmm. tam, co být vnímána jako pravda, pro každá skupina má jinou pravdu. Uh, co obecně ty říkáte na snahy, uh, řeší se to i na legislativní úrovni, cenzury, ano. zakazování, třeba dezinformační, nebo teď otázka, co je pravda, důležité. co je nepravda, co je informace, co je dezinformace, Dě, děkuji za otázku. Já bych možná se ještě vrátil k té pravdě. Já bych sem to řekl, jako, že je mm -hmm. jedna objektivní pravda. E, není, ano. to je jako, e, Já dokonce věřím tomu, že každý z nás můžeme mít vlastně e, v našem vesmíru, v naší realitě, kterou si sami oblivňujeme, mm -hmm. tvoříme svým myšlením. Dokonce můžeme mít v nějakém smyslu různé reality, které se protínají, mají nějaké společné prvky. Ano. Mm -hmm. Takže to, co bych řekl, je, je že pravda. E, něco, čemu člověk opravdu věří a co dává smysl i z hlediska kritického myšlení, co není totální bábok, Mm -hmm. a, ale je to ta upřímnost. Jde o to, aby se podařilo odhalovat to, když někdo zneužívá systém a vědoměl, že. Ano, že není to o tom, že by někdo řekl, já mám tu pravdu. To nikdy, jakmile někdo něco bude říkat, tak to je to poslední to je červený světíku a to prostě nejde. Nikdo nemůže mít tu absolutní pravdu, že vždycky ta realita se mění a navíc ta pravda může být jiná z různých úhlů pohledu a tak dále. Mm -hmm. Takže to, co je důležité, aby se nevyplatilo vědomě lhát a manipulovat. To je, to, je to, ten ten, problém. to je ten. No a potom. Um, Tady, pardon, další otázka byla moc důležitá, jestli teď vypadlo. Bylo to obecně na informace, dezinformace, jo, informace, cenzura. cenzura. Ano, cenzura. A to, je, to je právě, a to, je, to s tím naprosto souvisí. To, co, to, co se stalo, je opět neodpustitelné, cenzura a diskriminace, informační diskriminace. Opět, zažili jsme to za covidu kdy pravda byla potlačovaná a na, na, na povrch šla lež ještě uplacená lež samozřejmě protože prachy jsou vždycky na prvním a e, v prvním místě pak dlouho nic a pak zase prachy že jo to jsme viděli se různých vakcín a tak dále a e, ta e, e, vlastně ano lež se dostává manipulace a korupce v nějaký smyslu nebo důsledky korupce se dostávají e, na povrch e, takzvaný mainstream e, prostě jsou slyšet e, Lidé, ty tě, tě, nejhoršího kalibru, který já se odvážím nazývat. No, Zlobedí prostě, často používá, Zlobedí používají používá to je ještě možná horší verze, ale jsou to prostě, nevím, nemusím asi jmenovat tady, ale prostě ti lidé, kteří ten systém zneužívají. Hmm. A to je jedna věc, a to bude vždycky. Ale to, co je průšvih, je, že jsou ostrakizováni lidé, kteří jsou odvážní a mluví tu pravdu. A odnesou to. Hmm. Ano, a to, je, a to je ten obrovský problém, to jsme zažili a to je právě to poučení, které musíme udělat. To je jedno z těch základních, jedno ze dvou. To první je, že musíme chránit svoje děti a dělat, dělat vzájmu našich dětí mm -hmm. a ne kvůli vlastním strachům poškodit vývoj našich dětí a zavřít dětská hřiště. To je prostě a školy. To je demence úplně největší. Nechápu, jak se mohlo stát, to pořád nechápu. Teda, jo. Ale a ta druhá je právě poučení ohledně pravdy o a prostě otevří prostor. To ne, to nesmíme. Dezinformace, boj proti dezinformací je hrozně nebezpečná věc a dokonce by to ani nemělo existovat. Zavření těch serverů Ať už byl pro ruský nebo ne, nebylo prostě v pořádku. Bylo to i porušení zákona. My to prostě nemůžeme dělat. My musíme mít systém, který je natolik stabilní, že je schopen. Odolat i nějakým útoku, nějaký, e, nějaký ruský dezinfo servu a tak dále, a ne, ne za cenu toho, že poškodíme e, vlastně vlastní svobodu vyjádřování, protože to je pak vždycky zneužitelný. E, boj proti dezinformací má smysl v tom, ano, my e, věci, které jsou trestné v pořádku, mm -hmm. jo, ale ne popírání holokaustu, po, popír a tak dále. Tyto věci, ano, a to jsou trestné věci, to už je v trestním zákoně. Mm -hmm. My nemůžeme říct, že je nějaká informace nebezpečná a proto tu budeme potírat jako dezinformaci. To je strašně ošemetný a to je strašně způsob zneužitelný. Můžeme použít. Popírat trestné věci. A, a to, co ano, je, dejme tomu, pokud je věc, která je vyloženě naléhává, pokud je něco urgentního, jako třeba poplašná zpráva, mm -hmm. něco, co může poškodit zdraví, nebo když někdo udělá poplašnou zprávu, hoří a je to nesmysl a tak dále. Tak tyto věci, ano, to jsou dezinformace, kde, kde má smysl legislativně řešit. Ale nikoli v to, co je tady snaha naší vlády. Potlačovat, takzvaně potlačovat dezinformace, které často mohou být informace, které, které jsou třeba i třeba pravdivé. Dokonce byly snahy, říct, že dezinformace je, že když nikdo soukromý bude říkat věci, i když jim třeba věří a dejme tomu je nějakým smyslu pro Rusky a tak dále, že by, to, že by byl z dobo trestný, to prostě nejde. My tohle hmm. nemůžeme dělat. O tomhle náhodou je to věc, kterou se zabývá můj institut, institut H21, který se zabývá vládní systém D2.1 a svobodu slova. To my se angažujeme mnoho let aktivně, kritizujeme, kritizovali jsme teď ty vládní kroky, dokonce jsme dali žaloby hmm. na to zabývání se dva hmm. další. Takže v tom se můj tým velmi intenzivně zabývá, je to obrovský problém. Z toho, co říkáte, tak mi trošku jsem se z toho vydestiloval, že třeba ta role toho prezidenta, teď čistě říkám, jsem si teď z toho mm -hmm. vašeho vy, vy, vycucnul, e, nemusí být pravda, lež informace, informace, ale čistě hodnoty, protože když má co nejvíc lidí společné hodnoty, tak považují za pravdu to no. samé, nebo minimálně mají podobnou pravdu. Naprosto s vámi souhlasím, prezident by mě kromě toho Garantem nepravdy, ale gar garantem otevřenosti a sjednocení a vzájemného respektu, hmm. eh, tak, tak by měl být jistý gar garantem, propagátorem hodnot, těch základních lidských hodnot, a kterými, eh, kromě toho, že samozřejmě láska je úžasná hodnota, ale je to právě svoboda. A svoboda je. Eh, Téma je hodnota, která je ve velkém problému v dnešní době. A ukázalo se opět, zase za toho COVIDu, Byli dokonce lidé, kteří říkali: Svobodu, my potřebujeme zachránit lidské životy, svoboda není důležitá. Vůbec ne. To je cesta do pekel. Dostali jsme se hodně daleko. Já nás trošku vrátím do toho technologického světa. bavíme se o hodnotách a teď se budu mluvit o hodnotě čistě té materiální, co vy a kryptoměny. Já vnímám kryptoměny jako budoucnost. Je to jeden vlastně z těch svobody, uh -huh. je úžasný, že uh, uh, vlastně kryptoměny uh, dávají nezávislost, uh, uh, decentralizace je prostě fantastická věc. a, uh -huh. díky, blockchainu a... díky blockchainu. Díky blockchainu, blockchainovým technologiím a uh, je úžasný to, že my můžeme mít prostě objektivní záznam, který nejde zmanipulovat díky asymetrickému šifrování. A to, to, je, to je moc důležitá věc. A to je jedna z věcí, která mi dává šanci mm -hmm. pro, pro naši civilizaci. že uh, uh, ne, je Máme prostě šanci dosáhnout toho, abychom byli lidé, kteří mají objektivní informace, na které se mohou spolehnout díky, uh, uh, ši, díky blockchainové technologii. Mm -hmm. To je moc důležité. Je třeba decentralizovaná měna jeden, nevím jestli z pilířů, ale minimálně prvků nějaké té už přerozené společnosti? Jsem o tom přesvědčen. Pro společnost v budoucnosti si myslím, že bude fungovat v té limitě, ne hned, bude to postupný hmm. přechod, ano, to není tak, že najednou přijde revoluce, bude decentralizovanou měnu, ale bude to postupný přechod a já vnímám, že decentralizovaná měna, respektive měny, nebude mm -hmm. to monopol, bude, bude jedním z důležitých aspektů, protože opět to neumožní nikomu, ani, ani vládě, ani nějaký úzký skupině, aby měl kontrolu nad lidmi. Mm -hmm. A vlastně ta budoucnost našeho světa, a spočívá v decentralizaci, v decentralizaci našich, v decentralizaci našich životů z hlediska kontroly. Ano, ne, že bychom mm -hmm. měli se decentralizovat, nestýkat se, to osobní kontakt, je extrémně důležitý, jak abych nebyl špatně pochopen. Ale decentralizaci v tom smyslu, že nikdo na člověke nemusí mít moc. My můžeme jako každý jedinec, každá bytost, můžeme být decentralizovaný subjekt, který si sám rozhoduje o své energii, o své pozornosti, čemu ji věnuje a nemusíme tady mít státy, který mm. nás kontrolují a hlídají. Respektuje stát, může být hezká jednota, je super, že jsme Češi a hlašme se i v tom nejdál, nejvzdálnější budoucnosti našemu odkazu, ale dobrovolně jako individuální svobodné bytosti. Do jaké, do jaké míry může ta decentralizace dosáhnout? Přeci jen od státu člověk očekává nějaké, teď když mě někdo vykrade, tak já čekám, že stát to vyřeší nebo policie, nebo stát procentní policie, když se mi něco stane nebo někdo omezí moje práva, tak ten stát Zastává tu ano. tu roli toho, tu, kterou v kmeni zastávali bojovníci nebo rada starších. Je to tak, a je to v pořádku nějakou dobu to tak ještě bude, ale nicméně, v limitě nebo ve výhledu. Mm -hmm. My známe tory, anarchokapitalismu, prostě ta situace, nebo i, i vlastně i bezpečnost, i právní systém lze řešit decentralizovaně. Nemusí to být monopol státu najmu si headhuntera, který, nebo naj, najmu si lovce lebek, který mi najde toho, kdo mě okrad a vrátí mi to. Nebo... <laughs> tak úplně ne, ale um, te musí fungovat právo samozřejmě, ale právě i ty právní systémy lze udělat decentralizovaně, ale to je celá teorie anarchokapitalismu, to byste se dostali. <laughs> dostali <si> daleko. Na, <laughs> dobře, anarchokapitalismus, na to si pozvu nějaké hosta, nebo, no, ano, určitě, ne, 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 další díl. Tak, díl tak, pan Urza když se teď koukáme, bavíme se o, o limitě nebo o nějakých výhledech, tak kde třeba podle těchto, buď podle těch modelů, nebo čistě podle vás, bude Česká republika za 20 let? 21, myslíte? Pardon, za 21 <laughs> let. Tak dovolte mi otevřít tu optimistickou variantu vývoje, která hmm. nemusí být, která záleží na nás, jestli budeme dostatečně zodpovědní a dokážeme se sjednotit. Ale pokud to tak bude, tak a my to můžeme rozšířit, to nebude Česká republika, my začneme skutečně konstruktivně a použi pozitivně využívat ty znalosti, které už máme, nemusíme vymýšlet vlastně nic nového, akorát se otevří tomu, co je a znamená to, že nebude problém s energií. Že energie bude vyřešená. Je to jeden z těch klíčových prvků. Je to jeden z těch klíčových prvků. Uh, umělá inteligence bude skutečně naším nástrojem, ne naším pánem. A k tomu je důležité bavili jsme se o, o hodnotách. Te, kdo, i když programe to, to umělá inteligence, která teď, uh, prostě si dělá samozřejmě, co chce, hmm. tak je důležité, aby byla, měla zakomponovaná právě hodnoty aby uměla inteligence, uh, chápala, no chápala prostě, aby měla na programy ty hodnoty, jako je svoboda a vzájemný respekt hmm. a uh, tím pádem je chránila. Také nesmazatelné parametry. Ne, jako, přesně tak, axiomy. Axiomy umělé inteligence, které budou za my, my samozřejmě není ambice přesně zadefinovat svoboda, což mi ochrana ani nejde. Jo? Velmi složitá věc. Ony ale se dejí už ty parametry, to, tak ta inteligence by si to měla Sama. Přesně, tak, ta inteligence to sama přechroupá a sama to zoptimalizuje, co ta svoboda, tak jak je zadá má být, a tu bude chránit. Takže hmm. to je klíčem, že to za těch 21 let bude, kdy umělá inteligence bude naprosto vyspělá pro nás, hmm. že bude naším nástrojem, bude chránit naše hodnoty, no a tím pádem lidé budou. Jak jsme, my jsme o tom už trošku hovořili, tvořivý hmm. a každý z nás skutečně bude dělat to, co inspiruje, a budeme obrovsky kreativní. A, a ten potenciál je prostě, když si představíme, že člověk nemusí řešit ty úplně ty nejběžnější starosti, nemusí se starat o základní živobytí, ale opravdu může věnovat svoji pozornost osobnímu rozvoji a tím dalším věcem, tak ten rozvoj nebude pouze osobní, ale bude to rozvoj globální. No a pak samozřejmě za těch 21 let si myslím, že už je šance, že bychom mohli jít dál v tom kosmickém poznání. Hmm. A když se zeptám ještě extrémněji, kde budeme celá planeta za 271 let? Za 271 let? Hmm. Slušiš, 271 je, jak jsme si říkali, nejmocnější trojici FD číslo. To mi možná ještě předtím objasněte, pak se k tomu dostaneme. Dobře, tak za 271 let uh, Můžeme být uh, propojení uh, v nějaký uh, galaktický na galaktickém levelu s dalšíma uh, civilizacema. Budeme furt v této si... formě, budeme kyborgové nebo vystačíme si s naší fyzickou já, schránkou? Já, já jsem přesvědčen o tom, že to, co by měla být taková základní hodnota, že. Um, Určitě, nebraňme se meta v zábroje desby se technologie jako metaverse, což je jaký. se můžeme si dát čip do ruky, aby nám pomohl a tak dále, ale to, co je pro mě takový základní axiom, aby všechno, co člověk udělá se svým tělem, aby bylo reversible. Mm -hmm. To znamená, když si dám čip, tak ho můžu kdykoliv vyndat, to už je jedno. Jo. Určitě bych si nechtěl do mozku pouštět nějaké nanoroboty, které by změnily mm -hmm. prostě moje myšlení. Takže e, já bych rád, věřím, že tomu tak bude, že pořád budeme lidé, tak jak jsme dneska, z masa a kostí, kteří si optimalizují svoje zdraví, zoptimalizují všechno, můžeme mít... genetickým inženýrstvím? No, to si, to si myslím, že ne. To, to bych nerangoval. Můžeme třeba z pohledu zdraví, dejme tomu, ale nechodil bych tam dál. Opravdu bych bych rád, abychom byli co nejvíc přirození lidé. A můžeme mít online přístup do internetu. V naší hlavě můžeme mít nějaký čip, který hmm. nám, že můžeme komunikovat s internetem. To je super. Ano, ty informace použijeme. Ale ať je to všechno reversible, To znamená, všechno, co mám, můžu jíst teď, všechno vydávám a jdu do lesa a chci, chci žít jako poustřední. Okay. Ta obce by tady měla být. Hmm. A teď mi objasněte, proč je 271 nejmocnější číslo. <laughs> tak 271 je e, speciální v tom, že je v něm zakodovaná tzv. Sheldonová věta. A jenom řeknu, co je Sheldonová věta, to je nádhera. To je Sheldon Cooper. Sheldon Cooper, z... jasně ano. z Big Bang. <laughs> kde, na okraj ještě, matematika je nádherné umění. Matematika není čistě náhoda, což je fascinující. Pro mě vlastně, já jsem, mám uh, magistra historie, pravděpodobnosti a doktora se stochastické analýzy, takže jako vím, o čem mluvím. Matematice není náhoda. A jedna z těch úplně nádherných aspektů matematice je právě ta Sheldonová věta, což je propojení prvočísel a čísel 1221. Když říkám, že 21 je číslo Ševesiu, není to kvůli tomuhle. To jsem říkal dávno předtím, než jsem se dozvěděl, šel do, do Větě. Ale to, co je krásné, je, že 12. prvočíslo je 37, 21. prvočíslo je 73, mm -hmm. 12. 21. otočím, 37. 73. K tomu 3 jsem je 21. Navíc 12. je výjimečné číslo, to je 12. 000. 21. Taky z mnoha aspektů. Mm -hmm. A. Uh, Tyto, tyto čísla jsou jediná čísla v desítkové soustavě, které mají takovéto vlastnosti. Mm -hmm. Ano, prostě podle této logiky. Je to díky naší desítkové soustavě. Vím, že v devítkové soustavě existují nějaký šílený housenomera třeba o 20 číslicích, které mají takovou, takovou vlastnost. Takže, Takže je tam ta provázanost, to je tato, jste do pro. A ještě k tomu, 12x73 uh, 12 je 876, 8 plus 7 plus 6 je 21, 12x37 je 444, součet 12. 21 x 37 je 777, součet 21, a 21 x 73 153 3 zase součet 21. Trošku jste mi v těch ztratili. No, je, je ale je to prostě dá fascinující vlastnosti, které nejsou čistě náhodné. A teď proč 271? No tak těch 37, 73, 21, 12 znamenají to 1, dvojka, 3, sedmička. Ano. U trojciferní čísly něco musí chybět, ano. 271 nemá trojku. Ale, tam ta chybí. ale jsou to tři, tři, tři čísla. Ale sklen. jsou to, za první jsou to tři čísla. Za druhý 2 plus 1 jsou 3, za druhý 2 plus 7 je 9, což je 3 na druhou, za třetí 27 je 3 na třetí. A ještě tam jedna vlastnost, tady tam prostě, tam máme. ta trojka je tam z pěti různých pohledů, což opět, co je tohle za náhodu? Hmm. Je to nádhera. Je to nádherná a proto, proto a jo, a ještě navíc a to je úplně. A to jsem zase zjistil ještě nedávno. 271 na druhou je 73 21 na druhou. 73 441-73 441. Zase je to náhoda. Nemyslím. Go si. figure. <laughs> <laughs> Často dávám na, k závěru hostům na výběr nebo je nebo nechávám hádat nějaký... Nějaké NFT, třeba, kdybych vám měl dát na výběr, co byste si vybral spíš? 271 bitcoinů, 271 milionů korun nebo 271 nejlepších akcí na americké burze? No tak to bych si teď spočítal tržní hodnotu. Ale no, ale možná... to podle tržní hodnoty nebo něčem třeba vyšší. No a nebo možná, kdyby si řekl future, třeba za 12 let, mm -hmm. jo, jako do budoucna, aby, aby, se to teď nedalo ještě spočítat, <laughs> tak aby to bylo, tak, ano, tak, ano. tak, potom bych řekl ty bitcoiny. Jo, vy říkáte takhle bitcoiny. No, určitě. Tak sám jste to říkal, že, mm -hmm. to, že to může být ten stavební kámen. Mm -hmm. A na úplný závěr každý host si u nás může dát nebo dát takovou krátkou hodinu kreslení. Ne, já doufám, že se... to, to. Tak jsem... to budete patřit k 95% hostů našeho pořadu, nebojte, budete na to mít jednu minutu a my z těch obrázků potom uděláme NFT, které vydražíme a dáme na, na charitu a vy tady budete mít možnost tu jednu minutu využít. Víte, se mě, kde mě, já jsem, ne, mě donutili k tomu, abych nakreslil nějaký brouka děti v tom pořadu, teď se tom, mm -hmm. jak se, mm -hmm. úžasný pořád. Uh, uh, tak tam mě donutili, ale úplně jsem byl z toho strašně rozhozený. Musím říct, že mě můžete jděco, vybedit, Můžete klidně mi tady napsat nebo rozložit 271 za tu minutu. 271 prvo číslo, ale dobře. Rozložit klidně na ty, na ty tři na třetí, že to tři, nebo cokoliv, můžou to být okay, i čísla. Můžete čísla, číslů, dobře, můžete něco napsat, čísla. napsat tak, tak. To je v pořádku, tak to jsem v pohodě. Tak tablety váš, já spouštím jednu minutu, můžete hmm. na to. Ano. Budu vám postupně říkat ten čas, ale nechám vás, ať, ať tam píšete. Zřejmě tam vznikají čísla, které my všichni dobře známe, hmm. ale vy s nimi umíte pracovat možná trochu rychleji a líp než většina z nás. 45 sekund máte ještě. Kdybych vám měl hlásit spíš 41, to 42, to je 2 21 Teď uh -huh. <laughs> 30, máte ještě půl minuty, 30 sekund, a vidím, že vám to tam odsípá. Uh -huh. Teď zahlásím ten nejdůležitější údaj. Jakož teď vám chybí ještě 21 sekund. A jak jsem říkal, my z těch obrázků v vašem případě výpočtu 15 uh -huh. sekund my z nich uděláme NFT. Mm -hmm. To je vlastně na technologii blockchainu a uh, jejich výtěžek pak použijeme na charitu. 7 sekund. 4 3 Tak. Stihne se to. Poprosím vás ještě to už mimo pauzu někam tam o podpisy mm -hmm. se tam. Dobře. Fakt se to stihnul, to je. Já se na to umuju zvolením. <laughs> Děkuju. Tak. Jo. Máme tady to ještě 73 734. Super, super, děkuji. <laughs> Jaké jsou základní pilíře úspěchu Karla Janečka? Jaká je jeho denní rutina? A do čeho byste podle něj měli investovat svůj čas a energii? To jsme probírali v bonusové části na Hero Hero.